a Angela Merklová. Na hanoverském průmyslovém veletrhu si společně prohlíželi nejnovější technologické vývoje inženýrů. Jejich vlastní společný plán na průlom do světa politiky ale zůstává na rýsovacím prkně. O TTIP, tedy o smlouvu o možném největším obchodním bloku světa, usilují oba. Jednání o transatlantickém obchodním partnerství ale přešlapuje na místě pod křížovou palbou kritiků. Když dojde na biznis, vidí oba skrze vlastní brýle. Od prvních kroků na výstavišti v Hanoveru nenechal Barack Obama nikoho na pochybách, za koho přijel do Německa lobovat. Věta, která je víc než přátelské popíchnutí. Kupujte vyrobeno v Americe je název stejnojmenného zákona, podle nějž musí federální vláda Spojených států při nákupech preferovat americké výrobky. Je to taky jedna z největších překážek těžce se rodící dohody o transatlantické zóně volného obchodu. USA jsou největší obchodní partner Německa, zároveň ale nejtvrdší konkurent. O vzájemný obchod se ze dvou třetin stará německý vývoz a Berlín chce, aby to tak zůstalo. Wir lieben den Wettbewerb, aber wir gewinnen auch gerne. Bílý dům sice tvrdí, že chce zápas o podobu dohody ukončit ještě letos. Podle evropských politiků ale nenabízí dost ústupků v klíčových oblastech. Roste navíc i skepse veřejnosti, a to na obou stranách Atlantiku. Glaubt man, dass vor allen Dingen die Arbeitnehmer in unterem Niveau davon nicht profitieren werden, sondern nur die Großfirmen? Das erwarten wir auch. Aber ob das so durchkommt, muss man halt noch abwarten. Soukolí jednání o vytvoření zóny volného obchodu mezi Spojenými státy a Evropskou unií ale povážlivě drhne a není jasné, jestli ho dokáže návštěva Baracka Obamy tady v Hanoveru řádně promazat. V posledních týdnech z německé vlády, ale třeba i z Francie, zaznělo, že než dohodu z pohledu Evropy špatnou, tak raději žádnou. Z Hanoveru Václav Černohorský, Česká televize. Jedno z nejvýznamnějších témat současnosti, téma obestřené tajemstvími, mýty, nejasnostmi, a náš host Krištof Kruliš. Dobrý večer. Dobrý večer. Angela Merklová přinejmenším v rétorické rovině patří mezi velké zastánce smlouvy TTIP. Jak je to v zákulisí? Je to tvrdý hráč? Snaží se tvrdě prosadit zájmy německé obchodní velmoci? Rozhodně ano, určitě Německo je jednou ze zemí, která má dlouhodobě zájem na uzavírání zón volného obchodu, ale je to samozřejmě pragmatický hráč, který nechce dát své exportní zájmy v šanc, takže určitě je to tvrdý vyjednávač a víceméně tlačí celou Evropskou unii k tomu, aby ty zóny volného obchodu na jednu stranu uzavírala a na druhou stranu, aby ty podmínky byly do jisté míry pragmatické a vyhovující. Na druhou stranu Angela Merklová nemá protihráče jen ve Washingtonu, ale i ve vlastní veřejnosti. Tam ta podpora pro TTIP výrazně klesá. Snaží se je přesvědčit německá kancléřka, tedy své voliče, třeba argumentem, že zóna volného obchodu se Spojenými státy může přivést až 100 000 pracovních míst. Oponenti jsou ale proti, tvrdí, že naopak TTIP bude z pracovního trhu v Německu ukrajovat. Jak to vidíte vy? Tak dá se říct, že vlastně většina nějakých odhadů nebo studií, my jsme dnes představovali národní studii pro Českou republiku a její dopady, očekávané dopady dohody TTIP na Českou republiku. Většina těch studií předpokládá nějaký pozitivní přínos pro ekonomiku, ale z hlediska třeba pracovních míst lze očekávat třeba nějaký zvýšenou poptávku po pracovní síle, ale je otázka, jestli to přerodí do zvýšeného počtu pracovních míst nebo třeba do nárůstu mest a spojeného s nárůstou produktivity. Takže tam samozřejmě dopředu garantovat, že dojde k přesnému počtu nárůstu nějakých pracovních míst nelze, ale jde indikovat, že ten zájemný obchod a růst ekonomiky, který by v ideálním případě, pokud ta dohoda bude dojednána v nějaké ambiciozní a široké variantě, mohl přijít, tak může samozřejmě se přetavit i do nějakých pozitiv na pracovním trhu. Jak tvrdý vyjednavač je Barack Obama a jak jdou dohromady například zásady volného obchodu a takzvané zákony Buy American, které mají podporovat
nakupování amerických produktů ze strany vládních úřadů? Tak Buy American je zákon ještě z roku 1933. Je to zákon Hooverovy administrativy, který přišel v reakci na velkou krizi. A právě je to jako určité sešlápnutí brzdy Spojených států, kde se řekli opravdu, když se utrácí peníze daňových poplatníků ze Spojených států, tak by se měl utrácet za věci, které a za produkci, která byla vyprodukována ve Spojených státech. A je to věc, která přetrvává do dneška a dále jakoby s další legislativou se nějakým způsobem třeba i prohlubuje. A je to věc, která je určitě věcí jednání, protože pro ten export ta veřejná poptávka sice není tak velká, jako je třeba v Evropské unii veřejná poptávka ze strany Spojených států, ale je relevantní a je to samozřejmě značná obsah poptávky, která může být uspokojena potenciálně evropskými dodavateli. Takže je to věc, která určitě Evropská unie má zájem, aby Spojené státy v této ustoupily více, než třeba se zavázaly v rámci Světové obchodní organizace. Krištof Kruliš v Horizontu ČT24. Díky. Děkuji za pozvání.